Free Time Gamers. Víc než jen gaming. Ahoj, já jsem Joky ze studia Free Time Gamers a vítám vás u mého dalšího videa. Tentokrát teda budu natáčet zase jenom já, protože s Galganem teď poslední dobou není moc stát nějak řeč ohledně veškerých věcí, takže bohužel toto video teda budu vlastně jenom natáčet já. Jak jste si už možná mohli všimnout i podle vlastně popisku videa nebo nadpisu, tak hrajeme hru The Forest. A vlastně pokud jste viděli minulý díl, tedy což doporučuju, tak víte, že se nám moc nepoved, že jsme vlastně skončili tak, že nás zamordovali. A proto jsem se rozhodl, že začnu vlastně jakoby mimo natáčení nový svět, nebo spíš nový save, ve kterém už budu trošku dál a aspoň bude nějaká ta šance na přežití. A teď vlastně můžeme už dál pokračovat vlastně aspoň v nějakých těch trošku složitějších věcí, jako třeba stavění pevností a podobně, což se nám bude hodit. Jak vidíte, tak tady už mám rozjeté teda aspoň nějaké ty začátky, tady se mi plácají želvy, což je opravdu fajn, protože za prvé je z nich maso a za druhé tady vlastně z nich můžete pak vyrobit tyto nádržky na vodu. Vlastně z dešťové vody vám tady naprší voda a vy to, z deště vám tady naprší voda a vy pak můžete jednoduše vypít. Jak vidíte, tak mám momentálně ještě hlad a také i žízeň. No, žízeň už teda vlastně ne, když jsem se napil. Takže si uděláme ještě oheň. Tak. Podíváme se, jestli máme nějaké maso. No, tak to už bych mohl asi vyhodit, co? Čisto vyhazoval Gčkem. Vlastně s Gčkem. Tak. I. Skvělé, taky špatně. Fuj. Ok, takže vidím to tak, že nechci sice tu želvu zabíjet, ale bohužel se s tím nedá nic dělat. No dívejte se na to. Hej, tak zase ten kámen, ne? Tak já už opravdu nevím, co s tím šutrákem ty mám dělat. Asi mu popřeju hodně štěstí v celém dalším životě, nebo vlastně ten kámen zase všechny přežije. A to je jedno, prostě přeji ti všechno nejlepší do tvých dalších časů, ať tě najde někdo lepší. Try me, bitch. No. Tak doufám, že to našel někdo lepší. Tak, teď musíme máme to maso. Potřebujeme. A hodíme ho. Aha. OK, já musím udělat znovu ohniště. A já na to nemám styky. Bože. Takže otevřeme si tady dveře. Ano, jak jsem v minulém díle říkal, že chci ten domeček, který bude mít právě takovéhle dveře, tak buď jsou to právě tyhle ty zamykací, které se dají teda zamknout, anebo jsou to právě tyhle ty, které se dají podle mě otevřít úplně jednoduše a i prostě, že ten vesničan je může normálně otevřít, aniž by se snažil. Proto jsem vlastně chtěl takovouhle budku, ve které se dá jen přespat, ale chtěl jsem něco, kde mám aj ten zámek, aby mě vlastně tak nedostali. Je to přeskočit. Takže proto jsem vlastně nechtěl tu malou budku, udělal jsem si vlastně customku, jakoby vlastní budovu. Já doufám, že tady už někdo na mě bude číhat. I když teď je to vlastně jedno, protože... co to bylo? Tak, mám tady nějakých pár styků, ještě si jich tady pár nazbírám, jednou jsem furt tam zpátky. Takže tady máme aspoň dalších pár, ještě tady tohoto. Tak, tady jsem něco viděl, jo, kámen. Já mám plný batoh kamenů, takže nepotřebuji kamení. Tak, a teďkom tady vidíme loďku, ale tu už jsem jaksi objevil už trošku dříve. Vlastně našel jsem v ní jenom pár věcí. Jak jsem už všiml, tak tady mám vlastně air canister, to je nějaká vzduchová láhev. Tak to jsem tam vlastně našel, a pak jsem tam ještě našel Našel jsem tam nějakou příručku plavání nebo něčeho takového, ale tu najdeme asi tady, počkejte, a někde tady to myslím mělo být asi boat, jo tady, že si vlastně pak můžu postavit nějakou tu loďku. A tam myslím, že to takhle tak jsem si objevil díky té knížce, já nevím, jestli jsem to měl už předtím nebo jestli to bylo kvůli toho, že jsem měl takový update, opravdu nevím, ale asi spíš kvůli toho, že jsem ji opravdu našel v té loďce, tu příručku. Takže ten kronýř už si nemůžu vzít, protože jeden vlastně mám. A proč mám v ruce to světlo?
Zase ten kámen, zase ten propadený šutrák. Šutráku, zmizni. Tak, víte co, já všechny vemu a všechny naházím do vody, protože já je tady nechci. Tak. Tak, já myslím, že už to můžu teda sníst. Tak, už mi teda plní života. A plní úplně doplna nadšení z toho, že můžeme udělat nějakou pěknou výpravu. Tak, jak vidíte, tak tady jsem si udělal ohradu, vlastně slouží k tomu vlastně ty klády. Nic víc k tomu myslím nepotřebujete. A opravdu jich to celkem hodně spotřebuje. Takže nevím, jestli to hnedka začátku nebo jestli bych to hnedka tak začátku doporučil, takovéhle velké hradby. Spíš by se možná měli zaměřit na nějakou menší možná pevnost než tohleto. I když ono svým způsobem ani tohleto není moc velké, když tak vemete. Protože tady vlastně, jestli bych ti něco dal udělat, tak tady se tomu prostě nevleze. A říkám na rovinu, tady se moc dlouho zdržovat asi nechci v této dolině. Jako ono je to fajn, že to vlastně kryté na té straně tou skalou, že oni tady prostě nemůžou jen tak skočit, jako oni by mohli, ale prostě neudělají to. A taky mám vlastně jakoby v tom případě tady dvě strany, ze kterých můžou přijít, protože z vody jsem ještě nestal, že by někdo přišel, ale možná, časem to tak udělali, že tady aj bude moc někdo přijít z vody. Jakože třeba pomocí nějaké lodě a podobně, ale zatím o ničem takovém nevím, neviděl jsem, takže proč zbytečně se nechat plašit, nebo proč bych zbytečně měl plašit koni na betoně, jak se říká někde. Někde. Někteří ví možná kde. Počkej, co tady máme? Máme tady bílé kuličky. Ty ovšem nejíme, ty nejsou jedlé. Teda myslím, že nejsou jedlé. Jinak, mimochodem, mám tady právě past. Vemu se tady ty houby, ještě sníme je. Mochomůrky, ale nic mi neudělali. Aha, tak udělali. Trošku jsem zakuckal. Ale to nevadí, jak vidíte, i tak jsem pořád zdravý a nemám halucinace ani nic, což by správně vlastně mělo být. Protože v reálu, když máte mochomůrky a prostě si řeknete, že sníte, tak byste měli mít i halucinace předtím, než umřete, teda pokud umřete. Ale nedoporučuju, rozhodně nedoporučuju. Tak, tady máme nějaký stan. Což je celkem fajn a tady máme, to vypadá na nějaké ostružiny nebo maliny, ale nevidím tu žádné, hele. A tak to byly asi ostružiny. A máme tady společnost a máme tady velkou společnost, oj, seklo se mi to. Takže já myslím, že můžeme trošku utíkat, protože běhání je prý zdravé, jsem někdy slyšel. A já myslím, že celkem jako života tak zdravě, takže běhat se rozhodně vyplatí. Tady vidíte moje sáňky na dřevo. Ajajajajaj, vidíte ho, jak se plíží. Já se taky budu plížit. Budeme kopírovat jeho taktiku, jo. Já nechci. Wow, takový jumper. One, nothing wrong with me. Two, nothing wrong. Ach, že už tam bylo víc než one, nebo jenom two. Když to bylo přehraně mrtě, tyjo. Já nemůžu utíkat, já potřebuji zamknout ty dveře. Potřebuju. I need you. A tak. Wow. Tak tohle to opravdu nebylo vůbec pěkné, popravdě. A tak to nebylo vůbec pěkné kvůli toho, že nemám žádné brnění. Jak jste si možná už všimli. A ještě předtím jsem chtěl říct, že tady mám v inventáři nějakou klep. Ale nevím, co to, jestli to je lepší, nebo jako on je to prý pomalejší. Má to zase na druhou stranu větší damage a lepší blokaci než ta sekera, jo. Jenomže zase si říkám, tyjo, jednou máchnu a mezi tím mě skočí tři a tím mě prostě rozsekají na kusy. Ale můžeme to i tak zkusit, vlastně mám tu hru takovou uloženou, takže nebude problém, když třeba nás zabiju, tak se prostě vrátím zpátky tam, kde jsme byli, jo. Já vím, zní to tak jakože, jako celkem, jako podfuk,
Ale na druhou stranu už se mě chce znovu natáčet to samé, co už jsem tady natáčel, že jo? Nebo nechce se mi dělat prostě všechno od znova. Ty vole, jich tu je, bože. Ale proč? Jak to jsem jim udělal? Jasně, asi jsem jim ukázal, že mají hlad, když se na mě podívali. Oni tam jdou nahoru, oni jdou nahoru, oni nešli po mně asi. Oni asi nešli po mně. Ale víte co? Víte co? Já mám totiž takový nápad. Já mám totiž i luk, který jsem si teda vyrobil. Nějak takhle tak by to mělo být? Ne? OK. Takže trošku víš. Ne? Ty oni ho žerou? Neříkej, že ho žerou, ty jo. Ne! Třeba tohle. No pojď. Wow, co to bylo? Já to chci vidět, co to bylo. To byla ta zbraň, co mám já, ne? Kde to je? Kde to je? Tam jsou ještě dva. A tak jak vidíte, tak ta zbraň je celkem silná oproti tamto, co jsem měl předtím. Ještě trošku zabiju, protože ještě žije. Jo, už je mrtvá. To samé i za ten už je mrtvej. Jinak proč jsem si myslel, že není mrtvá z toho důvodu, protože nad sebou neměla tady tohleto, že ji nemůžu zvednout. To Ečko. To je zase nějaký šaman, tyjo, já to jsem další hajzle. To je silný, ale. Myslím. Oj, vedle. A jeb mu to do hlavy. Ty máš, ty chcípli, no. Ještě není mrtvý, už je mrtvý. Až tady byl jeden. Já jsem tady viděl ještě jednoho. Jo, už je tu. A co to tady předtím dělali, to by mě zajímalo. A už to tady dva, aha, okej. Tak pojďte. Pojď. Tu máš, to je naší baba. Já nechci mlátit ženy. Teda, to nejsou ani tak ženy, jako spíš svině, ale... A tam ten útek, aha. Tak ten tě tu dobře nechal, tyjo, anebo zavolal ostatní, že jo. Vidíte ho někdo? Já to nevidím. Okej, vezmeme teda mrtvolu. To se nám bude hodit, potřebujeme si totiž udělat brnění. A to uděláme z jejich kostí, vlastně my je musíme někomu spálit. Tím získáme kosti a z kostí uděláme pak brnění. Vlastně pak budeme mít lepší obranu proti takovýmhle přepadům a takovým útokům. Počkej, já jsem to zamkl? Neříkej. Dobře, jsem myslel, že jsem to zamkl zvenku, což je celkem blbost, ale... Ono, v téhleté hře... V této chvíli asi možné všechno. Okej, takže ta zbraň byla celkem v pohodě. Celkem se mi líbila, jak fungovalo. Já jsem to zamkl, nebo nezamkl? Doufám, že ne. Jak on se, jak se vidějí, tak dá se tady dostat i vlastně jinou stranu, než jen tu dma. Akorát oni prostě asi neumí ten přes tu vodu, nebo já nevím. Nebo to tam pak neberou jako cestu. S tím způsobem jsem trošku obešel asi systém hry. A už tam je, dívejte, jo. Koukejte, jo. Ne, tak ne, pardon, a nechtěl jsem být prostě, ale jsem to nedořekl, takže jsem si prostě vlastně nebyl. On měl na mě... To samou zbraň, co mám já, hele, dívejte se na něj. On si myslí, že když jako na mě vytáhne stejnou zbraň, takže před ním uteču, nebo co? Tak, tebe si vemu jako prvního chlapče. Teda spíš jako druhého už. Škoda, že nemůžu vrát těch sáněk, ty, abych si nějak odvezl všechny... Wow, můžu. Já myslel, že to nejde. Tak jo, tak to pak jo. Asi nemůžu vzít dva na jednu, co? Je tady furt jako by něco hořelo. A přitom já to nic nevidím. Hej, co to je? A všimli jste taky těch záblesků? Protože, nevím, jestli v tom případě jsem úplně blbej, nebo jestli jsem slepej, nebo jestli jsem pravdě naopak bystrozrakej, nebo co jsem, ale rozhodně jsem tady viděl prostě jakoby záblesky ohně. Aha, víc už tam nedám, takže tam jich tady jen tři. Okej, tak já to zkusím ještě zároveň vzít. Nešlo.
tady si vozíme prostě kamarády na svých saních. Ne, já to vlastně jako zase to oheň. Proč? Aha, to asi musím chytit, jo. Tak. Doufám, že rovnou chytne to. Okej, bože. Zapal to už, prosím tě. Děkuju. No, děkuji velmi. Velmi děkuji. Tak, tady máš. A já jdu pro trošky. Opravdu jsem budu celkem hodně prostě. Já jsem si tam kupřím fitnessem, okej. Tak jo. Tak. Budu se vám hodit právě na to brnění, ale také se můžou hodit na tady tyhle ty ploty. Jo, a tyhle ty ploty jsou celkem dobře udělané, že jsou udělané tak, aby z něj přeskočil a aby nepřeskočil prostě ani ten hajzlík, co mě chce zabít. Nebo zežrat, nebo všechno dohromady spacifikovat nějakým způsobem. Tak. Všechno, potřebujeme kosti. Aha, já už mám plný inventář. A to vůbec nevadí, protože my rovnou z nich můžeme udělat... Já jistě vem si do ruky kosti, jsem přesně chtěl. Tak. Potřebujeme... No, to je celkem jako náročné na látku, že jo? Tak. OK, tak musíme pozbírat další teda. To se mi zdá, že jsme vzali šuprák, ale to bylo spíš možná to byla hlava, že jo? Asi. OK, tak tam zase můžeme dát toto. Tak. Já vidím tak, že tady máme opravdu hodně. Akorát to tam a bude to být na sebe. Víc tady tu žlutou čárku, tak to je právě to brnění. Možná už jsem to říkal. V minulém díle. Tak. Jo, 3 kosti zas. Božínku. Hlavně, ať neskočím do ohně. To by nebylo zrovna užitečné. V téhleté situaci. Jak víc, tak toho brnění můžu mít na sobě opravdu hodně. A čím víc toho brnění mám, tak tím víc jsem a já jako upravený. Jak víc třeba žil tom ruku a na kolení a na stehně. Tak právě čím více budu mít právě toho brnění, tak tím víc to i bude na mě vidět. Je to tak udělaný dobře celkem. Já jsem zase přidal do ohně, OK. Může být, už ne. Jo. To asi trošku udělal tak. Tak, tady mám ještě 3 kosti, ok, proč mám furt v ruce tu kost, tak stačí tohoto sekeru, to bylo asi mnohem lepší než... Jo, jdeme ještě pro další mrtvu. Zase ji spalíme, zase uděláme si kosti, to už ano není, aha. Tak jo, zase tam máme sáňky. Šutrák. Bože. Proč? To, co mi tady saš. Jo, jinak viděli jste tu bouřku, ta byla dlouhá, co? Vlastně viděli, jaká bouřka je tady u nás, jo. Kdyby viděl, jaké jsou bouřky u nás, tak by takovou krátkou bouřku nikdy neudělali. Wow, tak to asi ještě není úplně, jak vidím, OK. To by ještě vývojáři trošku mohli nějak upravit. Že dolů se dostanu nahoru, ne? I když popravdě v realu by to bylo tak samo, že jo? Takže možná, že dobře, že to tak je. OK, tak ještě pozbíváme těch pár těl, tak jak vidíte, a tentokrát jsme se s nimi vypořádali trošku lépe než minule. Tak trošku rozhodně lépe než minule. Tak, a pořád tady něco bliká. Jo, on tady má svíci. Aha, on má na sobě nějakou svíčku, nebo co? Bože, to jsou trendy. Jejich vizážistů a stylistů bych fakt teda nechtěl potkat. Ten musí vypadat opravdu děsivě. A to je asi všechno, víc jich tu nebylo, že? Nebo ještě tady možná někde jeden byl, ale... Ale nepamatuju si, že bych ještě někoho zabíjel. No i tak, tady momentálních teda nám bylo asi 5, pokud dobře počítám, protože předtím jsme přivezli 3. No tady máme další 2. Šutrák.
Aha, další. Tyjo, tak to bych zabil asi mnohem víc, než jsem si myslel, tyjo. Ajejeje. Okej, okay, tak dáme si zase tady tu válečnou sekeru, tady tu válečnou palici nebo hlavu nebo co to je. Počkej, když už tady seš, tak už tě zabiju. Hele, počkej, říkám, nemůžeš chvilku počkat, aspoň chviličku, no víš. Mohu počkat, aspoň chviličku. Tak, ale pomalu se začíná zase noc, takže já bych asi moc neriskoval, prdele šutráku. Tak, já bych asi moc neriskoval a rovnou už jen naházel na svůj pozemek. A asi už pojedem, protože už tam si mě víc nedáme těch mrtvolů, že jo. Pokud si to dobře pamatuju. Tak. Tak, jak vidíte, tak opravdu tady je celkem hodně. Nevím, čím jsem si přilákal. Podle mě tím, že jsem tady vlastně v minulém dní jsem tam rozbil těch totémy, co jsou vlastně u toho stromu, který je tam v rohu. Tam nahoře. Pardon. Mě se chtěl strašně kýchnout, ale... Ale už se mi zase nechce. Tak, co to jako mělo být? Jak tam ten strom nahoře, tak tam měli takové své totémy. Tak nevím, jestli tím se mi přiláká, protože jsem je všechny zničil. Ale připadá mi to jako... Ne že blbost, ale... Protože mi zvláště, že by je totémy přilákal, protože podle mě oni... Nemůžu vědět, že jsem je rozbil, když tady nejsou, že momentálně. Tak, tak já bych prostě měl vědět to, že oni ty postaví někde stan. Já prostě bych to taky viděl, nevím, protože tam nejsem a nevidím tam, že jo, oni taky tady nevidí. Nebo možná, že vidí, tam mají hlídky, ale o tom já nic nevím. Prostě, abych to řekl jednoduše, nechápu, jak můžou zjistit to, že jsem tam zničil pár totémů během takové chvilky, že jeden den to udělám a druhý den už tady prostě je minimálně 5 a snaží se mě tady zabít. Nebo já nevím, nebo spíš jenom pozdravit, nebo... Co? To je takové jak prdeli. Tak, zamkneme, no, díky. Tak, a myslím, že jsme tady v bezpečí, ale nevím jak dlouho. Viděl jsem dokonce jednoho člověka, co streamoval právě do Forest, tak jsem dokonce viděl, že oni používali aj nějaké zápalné, nevím jestli láhve nebo něco, ale prostě snaží se tu pevnost podpálit, jo, jako ti vesničani právě to obydlí toho jednoho, co streamoval. Nevím právě, jestli to určené podle toho, který je v té hře den, nebo to bylo tež nějakým updatem, těžko říct, ale přijím to celkem těžké pak, protože jestli vám podpálí tohle tu hradbu, tak pak se asi budou těžko bránit, jako, takže... Tak víc tam je nějaké světlo toho stromu, oni tam asi fakt mají nějaké jejich vůdu nebo nevím, protože tam myslím světlo normálně nebývá. Přikám do ohně místo, abych dělal to prostě, jenom, že ono já mačkám prostě ečko a čekám, že to bude to, co chci. A ono to nedělá to, co chci. Tak, ještě si uděláme nějaké to brnění, už mi pomalu dochází látka. Tak, budu obrněný jako prase. Teď půjdu na všechno. Ještě kousek by to chtělo, že? A já už tady kosti nemám. Mám tady nějaké lebky, tyjo. Ty lebky pozbírám, aha, já mám teď už plný inventář lebek. Takže to dáme... Jaká je ohně? Ještě tam přidáme, tak. Elko? Jako light. Tak vidíte, tady jsem si dal taky nějakou hlavu jednoho z jejich náčelníka, nebo nevím, jestli vojáka náčelníka, nebo či jakého hroma. Ale jakože to má vystrašit, měl by to odpuzovat. Takže doufejme, že to taky takhle tak funguje. Tady vidíme nějakou flašku. A já myslím, že tady můžeme jít spát, ale plně si to tady uložíme. Vlastně je to asi... Já jsem dal Z-ko místo C-čka, okej, okay. Já mám teďkom C-čko. Já jsem se nedíval, kolikátý je to den, ach jo, bože. Ale to asi ve videu uvidíte. Nevím, jestli 8. nebo 7. nebo 6. nebo 9. nevím. Ale nějaký den to určitě bude. Z těch, co jsem vyjmenoval. Okej, okay, takže zabijeme zase, že jo, vůbec mám zase nějaké to jídlo.
mě se nebyl vykoukat na tu hlavu akorát. Takovej sadista zase nejsem. Tak Cčko. To jsem tady vaří. Vidíte, tak jsem obrněný už i na druhé ruce, mám vlastně jakoby z těch kostí, tady mám i na noze tež z kostí, podle mám i něco na hlavě, akorát já nevím, jak se na sebe podívám. Jestli tady vůbec jde nějak podívat na sebe. No jako možná to půjde, ale já nevím jak, ale chci se mi to momentálně nějak zjišťovat. Tak by to vlastně mohlo být hotové, hele, co ty myslíš o hýnku. Tak, najíme se. Protože hlad je svině. Tak najíme se, napijeme se a můžeme jít teda zase na výpravu. Tak, to tady necháme ty cáníky, to je zbytečně teďkom tahat. Já myslím, že ani nepotřebuju momentálně nic tahat. Já myslím, že teďkom tímhle tím směrem bychom mohli, protože tam bylo, pokud se nepletu, hodně bylinek a hodně takových prostě přírodních věcí, co potřebujeme taky nazbírat, když myslím si, že v inventáři už něco mám. A mám tady dokonce aj semínka, například borůvek a nějaké jiné rostliny. To je už to hníje, jak vidíte. Budeme se podívat na ten strom, abych vám ukázal vlastně, kde se pak asi vydáme, nebo kam pak později budeme směřovat. Je to právě ten strom, protože na něm se dá udělat vlastně dům. A nemyslím takovej ten dům typu kostička, nebo ne kostička, pár trámků na stromě a to tak všechno. Tak to nemyslím, já myslím opravdu velký domek, prostě tam bude třeba i několika patrový. Takže tohoto plánuju udělat. Ale uvidíme, jak se povede. Jinak to jsou ty jejich totémy, které jsem minule zničil a podle mého pak i kvůli tomu přišli, ale nejsem si úplně jist. Já víc tak tady všechno mám. Kdyby tady aspoň dali látku na to, jo? Tady možná látka bude. Jo, je tady látka. Je to látka. Takže tady látku potřebujeme, proto jsem to myslím i minule zničil, hele. A tady máme ten velký strom, vlastně, na kterém pak budeme mít nějaké obydlí, která myslím, že by to mělo jít. Tady jak vidíte byl nějaký hrob, nebo je tady pořád nějaký hrob, který můžeme vlastně otevřít pomocí toho dynamitu. A tady máme zase tady máme společnost. Možná jste ho viděli dřív než já, je to možné. Jo, hej, tak to je. On neví, kde jsem nebo co? Aha, proto jsem takový pomalej. On to hodně vyčerpává, tady tahata. Ne, schopím možná. Ta prdel, to je hrozné. Měl by se sebou chlapče něco dělat. Chtěl jsem jít, že jsem tam viděl ještě jednou v pouzdali, a on se potom mě skrčil. Takže to nejde vidět. A taky jsem se možná jenom přehlít a vidím něco, co ani není. Bílé nežerem, kuličky. To je ještě nějaká rostlina, tu vidíme, to taky zeberem. Tady nějaký pták. Zase si máme tu sekeru, protože je přece taková menší, takže se dá přes něj vidět. A nechci se mi pořád, jak jsem říkal, koukat na nějakou lepku. Já myslím, že teď ani nepotřebujeme už ty mrtvoly sbírat, nebo jako kosti se samozřejmě budou hodit tady třeba na další věci, než jenom to brnění, ale myslím si, že teď momentálně nepotřebujeme další, oni zase podle mě zítra nebo možná ještě dneska přijdou, takže zbytečně bychom se s tím tahali takovou dálku, si pak můžu nahnat přímo před dveře, že jo. Jak vidíte, tak tady už toho moc není, těch rostlin, nebo jsem už možná jako přehlídl, protože jsem se teď díval spíš do dálky, než tady poblízku. Jsem vyčerpaný, takže musíme chvilku zastavit a porozhlídneme se aspoň. To jde nějak pomalu, tyjo. Tady máme kameru, nebo co to je, jako kazetu z kamery, nebo asi. Jo, velko, tak. No, hele. Já bych se měl mít někde tu past, že jo? Ona ještě pořád je nastražená. Tak, jo, počkej, co to bylo? Kámen, jasně, šutrák. Šutráky neberu. Tohle to zničíme. Tak. Momentálně nevidím žádné nebezpečí, jo? A rozhodně to tak za dne vypadá mnohem líp než večer. Jinak vlastně v novém updateu, nebo nevím jestli přímo v novém, ale momentálně v updateu bylo to, že myslím přidali medvědy, pokud se nepletu, do téhle hry.
A přidali taky nějaký vegan mod, teda pokud jsem tomu dobře rozuměl, pokud jsem to dobře přečet, já jsem ten tak proletěl rychle očima, s tím, že v tom právě vegan mod by mělo být jakoby omezení, že se vůbec nespawnujou zvířata, což mi přijde jako celkem takové, nevím, do přežití to prostě nepatří tohleto. Ať si vegan hraje třeba My Little Pony, jo, když ho to baví, víš co, ale The Forest, tam bych prostě takovéhle mody vůbec nedával. Přijde mi to za prvé zbytečné a za druhé prostě v přežití, když nedáš žádné rostliny, tak prostě zhebneš? Ne, já bych prostě, i kdybych byl vegan nebo prostě nějaký vegetarián, tak bych prostě něco zabil, abych se najet. Prostě to už přežití, je to už o něčem jiném než... Prostě takhle no, mám takovýhle názor na tohleto. Ale jasně, je to aspoň možnost do hry, takže člověk si pak může dát tak vyzkoušet. Počkej, jaké to jsou rostliny? Co to je vůbec? Já nevím, co to je. To bylo asi z nějaké ostružiny nebo maliny. Protože nemělo to žádné bobule, ani bílé, ani fialové, ani žádné jiné barvy. Takže asi tak bude. Tak zvedá se vítr. To netyčí nic dobrého. Tak, myslím si, že v tomto malém díle už by to tak mohlo stačit, protože už jsme toho udělali celkem dost. A myslím si, že nahrávám už celkem dlouho, takže mu to asi zastavím. Jenom si ještě vysadím do té zahrádky vlastně ty semínka. Ty semínka sbíráte tak, že prostě přijete třeba nějakému keři, právě například těch borůvek a prostě jim sbíráte ty plody. A ono občas se vám stane, že zeberete to semínko, tak samozřejmě s těma kytkama, jo. Jak vidíte, tak mám i aloe vera seed, blueberry, nebo ten, no vy víte co, a nějaký canflower, a to nevím co to je. Borůvky vím, i aloe vera samozřejmě vím, ale a tam to třetí, to opravdu nejsem si vůbec jistý, co to je. Takže to tady prostě tak naházíme. Tak, želva. Okej. Okay. Vlastně teď už se musím o to starat, vlastně to bude automaticky asi samozalívat, nebo asi déštěm, nebo já nevím. No, takže ještě si to jednou uložím. A myslím si, že tady můžeme tento díl zdárně ukončit. Přežili jsme po dlouhé době, takže se tady s váma loučím a pokud se vám toto video líbilo, tak můžete dát komentář. Po případě i napsat třeba na Facebooku nebo podobně, budu opravdu velmi rád. A příště teda se vydáme ještě na další vzdálenost, vlastně podíváme se možná i do té jejich vesnice a trošku mi tam pobereme látku a podobně a možná i objevíme nějaké zvláštní další druhy jako zvířata a podobně, které by v této hře měly postupně vlastně přibývat. Takže já se teda budu těšit a mějte se zatím.